Boudround v roce 2025 zrealizoval rezervace jachet v hodnotě více než 70 milionů eur. Působí v 98 zemích a nadšencům jachtingu nabízí možnost rezervovat si z více než 28 000 lodí po celém světě. Jako investor poskytujete úvěr technologické a rychle se rozvíjející společnosti Boudround s pevně stanoveným úrokem, splatností a zajištěním. Nejedná se o akci ani fond, ale o věřitelskou pozici s jasně definovanými podmínkami. Celkový výnos činí 16,2% ročně, přičemž základní úrok 13,2% se vyplácí po 12 měsících, 3% jako bonus při splatnosti úvěru. Splatnost je 12 měsíců, ale maximálně 2 roky. Cílem je splacení z investičního kola roku 2026, případně refinancování. Úvěr je zajištěn zástavním právem na všechny akcie společnosti. Hodnota firmy významně převyšuje výši úvěru a při novém investičním kole bude váš úvěr splacen. Investoři mají přednost při výplatě jakéhokoliv výnosu před majiteli firmy. Finančně náročná expanze je podporována vlastníky společnosti a na následující rok částečně i tímto dluhem.